Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube a doufám, že mě vidíte. Já se teda nevidím a zdravím vás z jedné úžasné akce, která se jmenuje Traktoriáda Čáslav Komlčka Zlaté české ručičky, kde uvidíme asi tak 25 až 30 doma dělaných traktůrků. Takže já to tady teďko obejdu, ukážu vám a skvělý je, že na těch traktůrkách je napsáno, z jakých komponent jsou složené. Takže já vemu jeden traktůrek po druhém, vždycky vám to vyfotím, ty komponenty, a pak vám ho obejdu a myslím, že si to všichni užijeme. Takže jdeme na to. Krásné sobotní dopoledne, dámy a pánové, milé děti. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal tady v areálu Zemědělského muzea v Čáslavi na akci, která se jmenuje Traktoriáda Zlaté české ručičky, jak příznačný název. Myslím si, že ho netřeba dlouze vysvětlovat, prostě my Češi máme zlaté české ručičky, se kterými to vedeme vyrobit ledaco, si skoro všechno bych řekl. No a dneska jsme si sem pozvali a jsme rádi, že přijali pozvání lidí, kteří si třeba doma vyrobili svůj vlastní traktor nebo stroj, nebo si ho nějakým způsobem předělali. A dneska se tou nádherou, těmi nablízkanými stroji zemědělskými, především tedy traktory, přijeli sem do muzea společně pochopit. Takže já jsem moc rád, že jste dorazili, ať už patříte mezi ty šťastné majitele strojů, takzvaných domácích traktorů, domácí výroby, anebo jste tady z řad návštěvníků, tak i vám děkujeme, že jste přišli tu dnešní akci podpořit. My začneme oficiálně zhruba 10 hodin, se dívám na hodinky, máme to zhruba za nějakou čtvrt hodinku, za 20 minut, kdy nás tedy čeká zahájení dnešní akce a pak taky taková úvodní spanělá jízda, to proto, abyste si všechny ty traktory, všechny ty domácí stroje, které jsem dneska dorazili, mohli prohlédnout, jak se říká, hezky pěkně v pohybu, aby nám tady jejich majitelé udělali pár koleček kolem převláděcí plochy, abychom si taky o těch traktorech pár základních informací řekli. Asi netřeba připomínat, že i poté tady traktory s námi zůstanou, ta spanělá jízda nás dneska čeká, pak ještě jedna závěrečná půl čtvrté, ale mezi tím si je pochopitelně budete moct všechny prohlédnout tady pod tím přístřižkem, kde stojíte. Takže v 10 hodin to bude ta spanělá jízda, která nás čeká. Jinak samozřejmě po celý den pro vás, pro návštěvníky, připravený i bohatý doprovodný program. Měl by se dorazit známý sporták Mirek, sporták Frey, který dokáže předvádět skvělé kaskadérské kousky. Vy, kteří se jezdíte na červenou akci Pradědečku v traktor, tak už ho určitě velmi dobře znáte. Jinak samozřejmě doplní ten doprovodný program tradiční jízda na voze, dětská tvořivá dílna, dětská soutěžná šlapacích traktorcích, a tak dále, a tak dále. Pro majitele těch traktorů, doprovodů, vyrobených tady budeme mít i několik soutěží. O nich by se, jak se blíž zmínil, tak poté 10. hodině. No a samozřejmě navštívit můžete po celý den i vybrané depozitáře a pak taky hlavní budovu tady za námi, to je ta žlutá budova, kde je k vidění dnes expozice Třímu strojů, která ukazuje vývoj zemědělské techniky v kontextu s významnými českými i světovými událostmi. A jsou tam podílny taky dvě sezónní výstavy, výstava mechanizace zahrádkářů a pak taky výstava síla větru a tlak vody. Tak dámy a pánové, to je stručně řečeno, co nás dnes v těch následujících minutách a hodinách čeká. Vy si určitě už tady užijete akci Traktoriáda Zlaté české ručičky. Dejte se třeba tady na moře. Dobrý den, pane Šmatláku. Koukám, že si Honzíku vyvezl Jožina. No,
jak jsem říkal, za čtvrt hodiny oficiálně zahájí. A máme tady našeho známého pana Honzu a já asi se budeme bavit, až zmlkne. Hele, oni už zmlkli. Tak Honzíku, co jsi si přivezl na naši traktoriádu, teda na jejich traktoriádu, a jaká vylepšení na Jožinovi máš od minulé? No, zatím toho vylepšeného moc není. No, a co si obvykle vozím na traktoriády? Celý můj svářecí servis. Máš ho tam, jo? To má v autě. Jo. Hele, a máš na Jožinovi nějaký úpravy od minule, co jsme se viděli? Zatím ani ne. A rozbilo se něco? Zatím se dá říct, že nic. Počkej, já když jsi říkal, že tam něco si opravoval to, nějaký řídel se ti tam ulomil. No, to ne, to už bylo v dobách dávných, když jsem ukroutil tehdy polosu. Ne, ten hřídel nějaký zubat, ten mnoho... Jo, tak to jo, to bylo v téhle tej první převodovce. Jo. To, co je vývod, to, co je výstupní hřídel, ano. Tak tam už to bylo nažvýkaný, tak jsem to musel pěkně vyvařit návarovýma elektrodama na vozubený kola. Ano. Pěkně to byla piplačka, vybrousit zase to drážkování. Hmm. Který to jde teprve do té druhé převodovky z 21 volhy. Jo, to je někde pod tou trubkou tamhle asi, co? No, to je vlastně tadyhle a to jo. Už je do toho to má ten vstup. Mm-hmm. Tak jo. Tak to byl náš Honza, se kterým jsme se domluvili, že se tady potkáme. Asi jste nic neslyšeli, ale to je jedno, že jo? A pokračujeme dál. A pak spolu pojedeme na výlet. Jo. Já jsem jistě pro tu sedačku. Jo, hele, nebude lepší asi to, jako bejt... Já radši budu vevnitř. Já mám teda to jenom to prkno, že je to nižší. No, nebo tak jo, hele, tak jo. Tak já tam proto dojem. Je to poněkud neuvěřitelné, ale toto je doma dělaný traktor.
To byla ukázka traktorů, doufám, že jste si to tady vychutnali. Já si to ještě projdu podrobně. No a pak jsem zvědav, co ještě bude. Ještě bude spanilá jízda, ale tu dám do dalšího videa. Takže zatím se mějte hezky, užívejte si život a ahoj.